Kelsey Roman. I'm American, and I'm here today to talk about police brutality. More importantly, I'm here to talk about racism and racist violence. I could tell you about the people in my personal life who have been victimized by police. I could tell you about the time undercover cops broke my cousin's arm over mistaken identity. I could tell you about a kid from my high school, Israel Hernandez, who was caught doing graffiti. The police tased him 6 times, and he died of a heart attack. Thank you. Ahoj, já jsem Američanka, jsem tady o to, abych hovořila o policejní brutalitě a hlavně o rasismu. Mohla bych vám říct o lidech v mém osobním životě, kteří byli obětí policejního násilí. Mohla bych vám říct o té události, kdy policisté v přestrojení zlomili ruku mému bratranci, protože si mysleli, že je někdo jiný. Mohla bych vám říct o dítěti z mé střední školy, o chlapci, Ismael Israel Hernandez, kterého chytli při tom, když sprejoval na zeď, a policie ho zasáhla taserem 6 a zemřel na infarkt. I could tell you about Corey Jones, the drummer of my friend's band, who was shot dead in the middle of the night by an undercover cop when his car broke down on the side of the road. I probably don't have to tell you about my classmate, Trayvon Martin, whose murder when I was 14 taught me that skin color could make even children unsafe. Mohla bych vám říct o Corey Jonesovi, bubeníkovi v kapele mého kamaráda, kterého zastřeli uprostřed noci opět policisté v přestrojení, protože mu uprostřed silnice umřelo auto. A už asi vám nemusím říkat o Trayvonu Martinovi, mém spolužáku, kterého vražda, když mu bylo 14 let, mě naučila, že barva kůže může způsobit, že děti se nemůžou cítit v bezpečí. And of course, we are all here today because we witnessed the murder of George Floyd. This is an event that has shocked people all over the world. These are all horrible stories, and they all seem to come away from a far away place. It would be easy for us to look around the Czech Republic and say, we are so lucky we don't have these problems here. I love this country, and I have a very good life here in so many ways. But to say that racism is not a Czech problem would not be the truth. Všichni samozřejmě víme o vraždě George Floyda, kvůli které tady jsme v první řadě. Všechny tyhle ty věci, co se dějou, se zdají, že se dějou v nějaké jako vzdáleném místě. Já miluji tuhletu zemi a mám tady ve spoustě směrů skvělý život, ale nemůžeme zavírat oči nad tím, že i v České republice jsou takové problémy. Did you know that Harvard University conducted a 15-year study and found that the Czech Republic had the most subconscious racist bias in all of Europe? That is all of Europe, East and West, the most racist subconscious bias. Sure, we can say that not as many minorities are killed in the streets or face physical violence. But the question is about psychological violence. Věděli jste, že Harvardská univerzita dělala studii, která trvala 15 let, a zjistili v ní, že v České republice mají občané tohoto státu největší množství podvědomého rasismu. Což testuje znovu celou Evropu, západní i východní. A ano, možná, že se tady neděje tolik jako otevřeného násilí na lidech, že prostě jako se nemáte často na ulici,
ale bavíme se samozřejmě o všech možných formách útlaku, nejenom vyložení násilí, ale o ekonomickém, psychologickém, o všech možných formách útlaku. The psychological stress caused from facing racist instances, moments of discrimination that are caused to people of color here as well as other places in the world have serious health consequences. When you are stressed, the hormones that your body releases keep you at a perpetual state of arousal. This arousal, if kept constant by continuous instances of discrimination, can lead to high blood pressure, heart disease, diabetes, and infant mortality rates that are higher than average. The truth is, although we may not be being murdered in your streets, the personal biases that people in the Czech Republic hold kill us. Ten psychologický dopad, který má na lidi z menšin, ta veškerá jako prostě diskriminace, vede k tomu, že je člověk v neustálém stresu. A když jste neustále ve stresu, jste pod tlakem, tak vám samozřejmě stoupne krevní tlak. A to vede ke spoustě zdravotních problémů, ať už se to jedná o infarkty, o diabetes, o zvýšenou úmrtnost novorozenců. Takže přesto, že prostě se neděje tolik otevřeného násilí v ulicích, tak prostě čistě jenom ta psychologická, prostě ten dopad toho zabíjí lidi z menšiny České republiky. I believe the time has come to have a very important conversation in the Czech Republic, a conversation that will start daily. It is time to open the Czech Republic to the international ideas and international standards of what anti-racism is. I ask you, all of you, no matter where you were born, to question your personal biases. Have conversations with your loved ones. It is time for us to root out from the core of ourselves any prejudice to protect and save the lives of those around us whom that prejudice would hurt. It is not enough that we are not dying in the streets. It will only be enough when we feel welcome in your neighborhoods, in your workplaces, and in your schools. Thank you. I believe it's time for us to have a serious conversation about racism. Věřím, že je na čase mít vážný rozhovor o rasismu v České republice, o všech těch následcích, o všem, co se děje. A ty věci se nepřestanou dít, dokud se tady nebudou lidi cítit v bezpečí a doma, dokud prostě se ten problém nevyřeší. Dokud prostě ten vážný rozhovor, a nejenom samozřejmě rozhovor, ale prostě nějaké činy potom neproběhnou. I'm sorry, I'm very wet. That's all I got. Thank you so much. Tak pokračujeme ještě, ještě to zvládáme. Jmenuji se Fidel a jsem černý. Ale především jsem taky člověk. A proto na mém životě záleží. Narodil jsem se tu a vyrostl jsem tu mezi vámi. Teď vám povím, jaké to je být černý v bílém světě. Jestli chcete, můžu vám to klidně překládat do angličtiny. Okay, my name is Fidel. I'm born and raised here in Czech Republic, and I am black. Let me tell you what it is to be a black man in a white man's world. Je to taky, že vás vlastně lidi milujou. Milujou vaši kulturu, hudbu. Miluji vaše účesy, váš styl, ale je to taky paradox,
Jasně, jako když jdete, jasně, půjdete se podívat na premiéru Willa Smitha, ale nedej bože, že vaše dcera bude chodit s někým, kdo vypadá jako Will Smith. It's a paradox in the fact that people love black culture, they love our music, they love our style, but they'll gladly go to a premiere to watch Will Smith, but if your daughter goes out with someone that looks like Will Smith, it's a problem. Mrzí mě, že se v médiích říkalo, že se v minulém protestu zúčastnili jenom cizinci. A velká skupina lidí z Čech, co tam vlastně byli, jako kdyby vlastně neexistovali. Když jsme černí, tak jsme všichni přece jenom cizinci, vidíte. Existujeme tu, jsme tu a chceme být vyslyšeni. Miluju Česko a českou kulturu, ale říkat, že v Čechách rasismus neexistuje, je naprostá lež. Tohle není jen americký problém a proto jsme taky tady. It's a shame that people said that on the last protest it was just immigrants and other people, but they didn't talk about the many Czech people that came through for the same cause. We exist, we are here, and we want to be heard too. Saying that there is no racism in the Czech Republic is a blatant lie. Chci, aby se lidé vzdělávali v téhle problematice. Aby nikdo hned neslyšel něco špatného o někom jiným a udělal si o jeho lidech obrázek, negativní obrázek, a proto jsme tady. Nechceme žádné předsudky a nechceme hlavně žádný rasismus. Říkáš, že v Česku není rasismus? Co se stalo, když byl v Lidlu černoch na nějaký Lidl reklamě? Češi se z toho mohli zbláznit. Víš, co to jsou černoši, už jsou v reklamách. Když byl James Harden v reklamě na Adidas, slavný basketbalista, taky, co se stalo? Minulej rok nikdo pobodal černocha na flóře. Černoch byl i zabit tady u Vltavy a vhozen do Vltavy. Taky se s tím ještě dodnes nevíme, kdo to udělal, a úplně se na to kašle, vidíte. Okay. My notes are kind of wet, so I'll just go through I just pump it up with my heart, you know. I'll just shoot from the hip. There is no racism in Czech Republic. Okay, so what happened when there was a Lidl ad campaign with a black man in it? People were going crazy. Or what happened when there was an ad campaign for Adidas with James Harden, a famous basketball player? What happened? People went crazy. They don't want to see us anywhere. Oh, we don't want any black people in our newspapers or anything. But they love to watch our films. They love the music, right? When you grow up here, you sort of go through racism in your daily life, and you just learn to accept it, and you even make fun of it. Like, you start saying like, oh, I can't be seen in the dark. I'm joking, you know. Is it funny? It's not really funny. Or joking about my hair. Saying that, oh, I have nappy hair, it's like a carpet, whatever. Just for jokes. And that's not alright. And that's what people here should learn. They should learn acceptance, first of all.
I don't blame white people for this. I blame ignorance. It is pure ignorance, just thinking that someone's a monster just because of the color of the skin. Pure ignorance. But in the end, it could be your best friend. The person could become your best friend. You never know if you have this prejudice, right? This is a very emotional moment for me. I'm sorry. I'm a bit incoherent. My notes are completely gone. Okay, so there's a lot of things that happened here. I was attacked racially by a bunch of skinheads just because of the way I look. My mother, when she was pregnant, she was pushed down the escalators just because, and then they said, oh, don't bring any more black babies into this world. Is this normal? Do we want this? No. Přesně tak. Co se stalo USA je příšerná tragédie a nemělo by se to stávat nikde. Proto jsme tady. Chceme, aby rasismus skončil. Rasismus je to, co zabilo George Floyda. A rasismus je to, co nás zabíjí každý den. What happened in the USA is terrible, and I think that we should learn from it. Racism is what killed George Floyd. Let's make sure it dies with him.